Takže krásné dobré odpoledne všem. Vítám vás na dalším z webinářů, které pořádáme v rámci platformy Učím tří organizací venkovního učení a snažíme se těmito krátkými zdarma webináři podporovat to, aby jsme chodili čím dál víc ven a tahali sebou i svoje děti a nejlíp celou rodinu. Dnešní webinář je hodinový, měl by končit v 6 hodin a je streamovaný na Facebooku a budeme ale i přesto rádi, když registrovaní dnešní účastníci budou i obrazem, abychom se mohli vidět a reagovat na sebe. Justina Danišová, dnešní lektorka, úžasná známá osoba, kterou se vidíme často a věřím, že má spoustu přívrženců, kteří se vracejí na její webináře, tak bude ráda, když budete reagovat, když se budete ptát a pokud mám dobrou informaci, tak na konci webináře posledních 10 minut bychom rádi věnovali právě otázkám a takové interakci, co vás zajímá, co vás pálí, jaké otázky si přinášíte do dnešního webináře. Ještě než pustím Justinu ke slovu. A tak bych si dovolila jenom webinář začít tím, že vás poprosíme o vypnuté mikrofony, ale obraz, pokud to lze, o chatové otázky klidně, které můžete pokládat průběžně, my je uchováváme, skladujeme a budeme snažit se je pokládat, abyste na ně dostali svoje odpovědi. Děkujeme, už se nám objevují tváře, tak to je skvělé. Dnešní program je takový, že v úvodu krátce jenom představím vlastně ty, kteří se vám tady věnují a organizace, které stojí za všemi těmi krásnými setkáními. Máme na vás přichystaný takový malinkatý drobný průzkum, protože po třech vlastně měsících takového online setkávání by nás moc zajímalo, jestli k vám doléhají naše zprávy a naše nabídky a jestli cílí na ten správný učitelský potenciál a potom se teda pustíme už do krásného tématu hra venku. Tak já nastílím obrazovku, pokud se mi to podaří a abych vám mohla zrovna to, čeho jsem se obávala. Teď mám ti to sdílet? Už je to tady, ano, už jsem to konečně otevřela. Děkuji, Janí. Takže krásný webinář Hra venku, na který jste dneska přišli, vás vezme do světa venkovního učení a toho, jak k tomu přistupovat. Určitě přicházíte ze spoustu svých otazníků. Dnešní webinář připravili organizace, které jsou zakládající organizací Učíme se venku, a to je Tereza, Chaloupky a Lipka. Lipka je dnešním vlastně technickým zázemím, který vám vytvořila Jana Fredová, která stojí za přihlašováním a můžete ji případně oslovit, pokud budete mít nějaké technické potíže. A za Terezu je tady Justina Danišová, která bude dnešním hlavním úhlavním lektorem a lektorkou. Lipka se snaží nabízet semináře různých druhů, nejen směrem ven, ale i výtvarných, učitelských, metodických. Všechnu nabídku najdete na našich webových stránkách, které teďka vidíte před sebou. Tak když budete zase hledat nějaké vzdělávání, určitě se na nás obraťte a my doufáme, že se brzy uvidíme i naživo.
Taky učíme se venku, chystá spoustu webinářů, seminářů, konferencí, takže já jsem vybrala zrovna tuhle stránku, ale najdete tam spoustu informací a inspirací o tom, jak a co dělat, když prostě chcete ven. Dnešní webinář otvírá téma, které je teď aktuální, a proto taky se snažíme vás tímhle tématem zahrnovat. Chceme dostat děti od počítačů, chceme jim vytvářet prostor ven, prostor, aby je to bavilo. Otázka je, já třeba přicházím s otázkou, jak se ten čas změnil, když jsme si hrávali venku my, a jestli je to jiné pro dnešní děti, jestli mají stejné příležitosti. A co my, dospělí, můžeme udělat pro to, aby chtěli být venku, aby je to bavilo tak jako nás, anebo je to bavilo víc jako nás. Jak tomu přistupovat jako učitel, jak jako rodič, prarodič, nebo jen ten, koho to venku baví a chtěl by sebou stáhnout víc kamarádů a dětí. Tak snad i já dostanu odpověď na své otázky, ale to už předávám slovo Justině Danišové, lektorce Terezi a hlavní propagátorce Učíme se venku, a přeji vám, aby to byl stejný zážitek jako vždycky. Justy. Skvěle, děkuji moc, Peťo, za úvod. Krásný večer vám všem. Už tady zaznělo, jmenuji se Justina Denčová, pracuji ve vzdělávacím centru Tereza, mám na starosti hodně Učíme se venku, zároveň trochu z webu Jděte ven, o kterém tady dneska také bude řeč. A vlastně já asi nebudu, tady úvodních slov už bylo dost, takže bych se klidně vrhla do toho, co nás dneska zajímá nejvíc, a to je hraní s dětmi venku. Ale než tady na vás budu chrlit já, tak jsem vás chtěla požádat, jestli jak tady v Zoomu, kteří se vidíme, tak i vy na Facebooku, pokud se nevidíme, vy jste byli tak ochotní a sdíleli s námi dvě věci. Ta první je, jakou hru jste měli jako vy malé děti nebo i starší náctiletí nejradši. A ta druhá, kde jste si nejraději hráli. A zkuste to prosím stručně popsat tady do chatu anebo na Facebooku do komentářů. Jak chcete, klidně stručně. Ono nám to pomůže si naladit a zmapovat právě to naše dětství a pak se podívat, co jsou favoriti u dnešních dětí třeba. Tak, děkuji, už se tady objevují u nás na Zoomu první reakce. Děkuji Monice i Svatavě Zuzce, super, vybíjená na schovku škatulata, skákání přes gumu, guma je tady velmi často v lese, přírodniny, super, děkuji. Na policajty a zloděje, super, hry v lese, schovka. Na dvorku, skákání přes gumu, ano, to bylo i u nás, když jsem vyrostla v paneláku, tak skákání přes gumu bylo téměř každoodpolední zábava. Super. V kanále, super. Super. A zdravím do Janovic, tak to je krásná a inspirativní škola i školka, díky, že tu jste. Paráda, já vás nechám číst, klidně čtěte další komentáře vašich kolegyň a kolegů a vrhneme se na samotnou prezentaci. Já možná pro ty, kteří neznají, tak jenom okomentuju, kdyby to někoho zajímalo, tak jsem vystudovaná učitelka biologie a geologie pro druhý stupeň, ale teď učím nejčastěji buď učitele, jak učit venku, a nebo se pokouším učit naše tři domoškoláky, ale u těch mi to tolik nejde, takže jsem moc ráda za učitele, kteří jsou rádi za moji inspiraci, protože naše děti příliš o hry, které já jim navrhuju, nestojí. A jinak máme teda čtyři děti a častým dotazem je věk, tak já ho radši řeknu, vždycky se to musím zopakovat, a je to 12, 10, 8 a 5. Tak a teď se pokusím zase sdílet obrazovku já, a budu moc ráda, když mi jenom třeba kývnete, že ji pak uvidíte a že se vám i prezentace bude hýbat. Ano. Super, děkuji, děkuji. A brhneme se na to.
Takže jak Peťa říkala, dnešním tématem je hra venku. A já teda v sobě, a i jsem to tak popisovala v naší facebookové skupině, jsem plánovala, že na vás něco budu chrlit zhruba tak těch 50 minut a pak bychom měli tak půl hodinku čas na dotazy. Ale pokud odpadnete, tak nám stačí těch 10 minut, uvidíme, jak nás to bude společně bavit. Ale zároveň, kdyby už to na vás bylo moc, já když se dostanu do rážek s tou hrou, tak pak se špatně brzdím, zvlášť, když nevidím všechny účastníky, tak klidně skočte s dotazem, nebo že chcete zpomalit a tak dále. Tak vrhnu se, o Učíme se venku už tady zazněla řeč, kdo by nevěděl, tak na webu se dočte víc. O zakládajících organizacích také. Já bych ještě zmínila nějaké podporovatele, díky kterým tady já třeba můžu dneska být. A zároveň bych vám ráda ještě zmínila web jděteven.cz, protože ten je zaměřený právě na rodiče a podporu chození ven. Takže kdybyste nevěděli, proč chodit ven, jak se vybavit a co tam dělat, tak to najdete na webu. Protože možná takové upozornění hned na začátek a doufám, že nám neodpadne polovina účastníků. Tento webinář není zaměřen na to, že bychom vám tady připravili sadu inspirací a jednu hru za druhou bychom si tady říkali. Protože máme pocit, že tohle najdete na internetu, na Pinterestu a všude možně spoustu. A spíš jsme se snažili podívat na to trošku zhora a říct si, proč dneska tolik dětí nejsou venku, co my jako dospělí můžeme udělat a nějaké metodické vychytávky, které mi přijde, že fungují lépe, jakmile my pochopíme princip hry venku, tak pak se snadněji vymýšlí. A hlavně já si myslím, že největší odborníci na hru jsou děti. Takže my se nemusíme, když to dobře připravíme, tak my se nemusíme moc namáhat. Takže to je Jděte ven. Zmiňuji i web Svobodná hra, který je náš takový rodinný a snažíme se podporovat rodiče i další vedoucí dětí, že nemusí všechen čas organizovat, že děti to zvládnou sami. A vlastně teďka bych ráda zmínila nějaké cíle, proč vlastně vzniklo Učíme se venku, proč vzniklo Jděte ven a tak dále. Ten společný cíl, Peťa už ho tady také zmínila, je dostat děti ven. A když jsme si v Jděte ven dělali průzkum, takovou malou evaluaci u rodičů, co jsou nejčastěji překážky, proč nechodí tak často ven, tak to byla, že je venku zima, že je tam špinavo, že je tam nebezpečno a že nebo mají na to málo času. Takže to vyšlo z takového malého průzkumu, který jsme si dělali. A já tady v téhle souvislosti říkám, že když někdo vám řekne, že nemá čas chodit ven, tak je takové krásné přísloví, že když nemáš na to, aby si každý den chodil 20 minut ven, tak tam máš jít na hodinu. Tak a další obrázek bych chtěla, nebo mě ilustruje to, jak my rodiče často chceme vidět pobyt dětí venku, protože my všichni jako vnímáme, že je dobré, když jsou děti venku, ale chceme, aby bylo to dítě v bezpečí, aby bylo na čerstvém vzduchu, aby se moc neušpinilo, ale mohlo pozorovat, co se kolem něj děje. No ale často většina dětí jsou opravdu takové malé opičky, které chtějí prozkoumávat ten svět kolem sebe. A i když se třeba starší sourozenci snaží brzdit, tak oni to moc neberou a chtějí chodit dál. A tady už u těch malých se nám často stává, a čím jsou ty děti starší, tím někdy častěji nám vylétávají tyhle věty, jako nelez tam, spadneš, buď opatrný z pusy. A mně přijde hnedka na začátek si říct jednu z těch nejdůležitějších věcí. Když s dětmi vyrážíme ven, tak je prostě jako zásadní jim postupně předávat zodpovědnost. A od těch malých postupně, nebo když děti nebyly venku, tak jim to nevzít je hnedka do lomu, ale na nějaké místo, kde to je bezpečné a postupně budovat tu jejich sebezodpovědnost. A pokud by vás lákalo, co říkat místo tady těch vět, nespadni, nelez tam, tak tady nabízím na webu Blockwood Mama. Krásně ta autorka popisuje, jak můžete těm dětem říkat, vidí, že ta větev je suchá, nebo že ten kámen je jako mokrý a klouže a vlastně pomáhat jim rozvíjet tu sebezodpovědnost.
Tak, tady jenom ilustrace, protože některé maminky skutečně napadne hnedka, jako oni spadnou, a některé maminky napadne, to je paráda, že tam řádí. A pokud patříte do těch maminek, kterým strákákají tady ty scénáře, tak to máte prostě venku vždycky trochu náročnější a musíte se víc hlídat a důvěřovat dětem. Další, co si myslím, že je venku jako skvělé, je, když berete ven nebo nabídnete dětem skutečné nástroje. A souvisí to s tou předáváním zodpovědnosti, že jakékoliv plastové náhražky vy dětem nabízíte jenom práci jako a tím pádem i výsledek jako. A ačkoliv si děti rády hrají na jako hry, tak při práci v nástrojích mají radši ty skutečné. A i všechny takové ty jako původní kmeny, tam, když děti projevily zájem, tak dostali třeba menší pádlo, menší luk se šípem, menší struhadlo, ale vždycky funkční napodobeninu toho nářadí. Takže opravdu, pokud chcete děti nalákat ven, tak si udělejte takovou přenosnou dílnu a něco venku vyrábějte. Další, co bych ráda podpořila u nás rodičů i u učitelů, třeba v mateřských školkách, je, aby jsme podporovali to hraní, tvoření a objevování hned u těch nejmenších. Aby opravdu jsme důvěřovali, že když je dobře vybavíme, vybereme dobré místo, tak si můžeme dovolit i to, aby ochutnávali, poslouchali a měli opravdu jako nabažené ty smysly. Protože malé děti jsou jako hladové po smyslových zážitcích. A pokud jsme s nimi uvnitř, tak je to tam příliš nebaví. Nebo po chvilce to mají okoukané. A jít ven neznamená vždycky jít do přírody. Vůbec to jako nevadí těm malým průzkumníkům, ale je to náročnější. V tom městě je to prostě vždycky větší riziko, než když jdete do lesa nebo někam k malému potůčku. Další, co bych ráda zmínila, a dnes se k tomu ještě dostaneme, je vliv dětské skupiny. Protože z výzkumů vyplývá, že jeden z důvodů, proč děti dneska nejsou venku, je proto, že tam nejsou žádné děti. Takže jako jedna z důležitých rolí nás dospělých je, aby jsme zkusili někde vytvářet místa, kde se ty děti budou shlukovat. Nebo cíleně je nějak svolávat, vyrazit na nějaký výlet a pak to nechat na dětech. Prostě pomoct, aby vznikla ta přirozená herní skupina, která je různověká a ty děcka tam vždycky se jako navzájem obrovsky rozvíjí. Nebudu povídat, jak, abych to příliš nezapovídala, ale rozhodně ty menší se učí od těch starších a ty starší se zase učí, jak pečovat o ty mladší, takže krásně rozvíjí například sociální inteligenci. Další, co si myslím, že my velcí, když budeme chtít vyrážet pravidelně s dětmi ven, tak je dobré, aby jsme rozvíjeli své porozumění a citlivost k dětským hrám. Protože dost dětí, my jako dospělí si vymyslíme nějaké skvělé vyrábění nebo nějakou hru s pravidly, jdeme ven, teď to chceme s dětma si zahrát a oni radši si šťourají klackem v hlíně nebo vezmou ty naše věci a použijou je úplně s jiným účelem. A to prostě tak hra dětská funguje. Takže zvykněme si, že v dětské hře je všechno, nebo dost často všechno jinak, zvlášť u některých typů dětí. A tenhle ten obrázek tady mám proto, že často, když vidíme tady to jako tvoření, ty malé světy, tak jsou děti, které to milují a tvoří. Já když jsem sdílela třeba tyhle fotky na Instagramu, tak na to reagovalo spoustu maminek, jako to jsem milovala, stavění tady těch domečků, u toho jsem vydržela hodiny. Ale dle své zkušenosti mnoho dětí má spíš takovýhle typ herního hřiště svého. Takže je to prostě divočejší, větší, dobrodružnější i špinavější. Je tam nějaká míra rizika. A to je další věc, kterou my prostě musíme s ní nějak pracovat a naučit se to zvládat. Další je, a už jsem taky to trochu zmínila, že je důležité, a máte to náročnější, když vyrážíte třeba jako maminka se třema svýma dětma, nebo paní učitelka s mateřskou školkou a každé to dítě chce jít na jiné místo, chce hrát jinou hru a vy teďka máte připravenou nějakou pěknou strukturu pro všechny, tak je dobré prostě zmapovat si, jaké typy her mají rádi děti ve vaší skupině a pak připravit místo nebo typy her, které jakoby naplňují jejich potřeby. Pak se o tom budeme bavit dál. Takže my
docela už jsme v České republice přijali ony blátivé kuchyně, ty už se rozrůstají, ale hraní v kalužích, to už je tak jako pro někoho na hraně. Takže je dobré si najít a domluvit se s dětma, co je OK pro vás a co je lákavé pro děti. A další, a to si myslím, že je velká výzva pro nás dospělé, že my často dětskou hru si takzvaně idealizujeme a chceme ji vidět jako onu krásnou, kreativní, dokonalou, čistou a tvořivou, ale vlastně ona dost často může být hlasitá, hlučná, špinavá, drsná, někdy i u toho děti pláčí nebo se vztekají a je dobré o tom vědět a pak si řekneme nějaké typy her, u kterých se to může vyskytovat častěji a je dobré s tím počítat. Ale také je důležité zmínit, že každé to dítě si třeba onu míru rizika vybírá samo. Takže pro někoho je maximum přeskočit potok nebo slézat tady větve a jiné dítě chce ty výzvy někde jinde. A vy pokud to svoje dítě nebo tu svoji herní skupinu znáte, tak víte, na jaká místa si můžete troufnout a s kým jít. Protože prostě pak v té hře už to dost těžko uhlídáte. A poslední příklad tady z té úvodní části je, to je asi 3 roky zpátky, kdy jsme měli takové indiánské léto, protože jsme četli hodně indiánských knih a tak já v té tvůrčí kreativní chvilce jsem vymyslela a dělali jsme takovouhle indiánskou vesnici. A pro mě to byla takový jako blažený pocit, jak jsem to dobře vymyslela, pak jsme začali vyrábět, nebo děti projevili zájem o indiánské ozdoby, neměli jsme korálky, tak jsme vyráběli s přírodním a po pár hodinách vyrábění děti pomalu zmizely, já jsem si navlékala už sama a děti přešly do svých her. A ty byly mnohem dynamičtější, mnohem víc rolové, mnohem víc bojové. Pak jim chyběly koně, takže si vymysleli koně a vlastně od toho tvoření, které já jsem si jako naplánovala, vlastně odešli a už neměli potřebu se k němu vracet. Samozřejmě byly tam také, oni takové ty sinusoidy, kdy je někdo nespokojen, to prostě k tomu patří. No a když jsme dělali, jsme pak přešli na dobu kamenou, tak nejoblíbenější hra byla na pohřeb. A každé dítě chtělo být pohřbeno. Tak tady jenom vlastně v té úvodní části bych ráda, aby jsme společně do toho webináře vstupovali s tím, že dost často my plánujeme hry pro děti ven, ale vlastně většinou je to na nás, na těch herních průvodcích, aby my jsme pracovali sami se sebou a vybrali dobrá místa, byli dobře naladěni a nechali tu hru venku dostatečně proudit tak, jak děti potřebují. A pak už není potřeba vymýšlet ty hry a děcka si je dost často vymyslí. A pokud není k tomu úvodu nějaká otázka, tak já se vrhnu na takovou jenom malinkaté shrnutí, ohlédnutí, jak se liší dnešní dětství dětí od toho našeho, kdy my opravdu i před tím panelákem se jsme každé odpoledne řádili a maminky nás z těch jednotlivých pater volali různě na večeři a my jsme volali ne, ještě ne, ještě tu hrajem tu vybiku a, nebo na schovku. A jedna jako ze zásadních věcí je, že prostě mizí jednoduché hračky, které dřív děti brávaly ven. Takže ono jako schánět třeba skákací gumu, to v tom hračkářství málem nenajdete. Nebo kuličky, míč, kus švihadlo, kus provazu a tak dále. Na to je navázáno, že mizí takové ty obyčejné venkovní hry, které my jsme jako měli vždycky arzenál a co budeme hrát. A tady je dobré si uvědomit, že nás jako hračkářský průmysl, nás rodiče i učitele tlačí k tomu, že pro rozvoj dítěte je nutné, aby mělo speciální hračky, speciální výukové materiály, protože prostě na kamenech a větvích nikdo neviděla. Takže prostě se musí vytvořit potřeba. A přitom 99% lidské historie děti většinu svého času byly venku. A bylo to prostě normální. A až my teď je čím dál tím víc schováváme pod střechou a současná generace, se domnívají vědci, že bude první, která bude víc pod střechou než venku, že se to stane poprvé v historii, což už samo o sobě je jako zásadní důvod k tomu, jako vyrazit s těma dětma ven. Další, co je asi jasné, ale já to radši zmíním, tak je, že se zvyšuje nadváha a obezita u dětí, prostě se méně hýbou, má to vliv na jejich nejenom
míry, ale i třeba páteř a další věci. A já tady ten, to téma jsem sem dala pro zajímavost, že když dělali takový výzkum v Americe, kdy měli obézní děti, vzali je do takového speciálního centra a tam zkoušeli po dobu, tuším, 2 týdnů, buď pracovali s trenérem a sportovali, nebo dostali speciální dietu, a nebo je na nějakém vhodném místě nechali hrát. A pak srovnávali tyhle ty 3 skupiny. A co myslíte, která skupina dětí dopadla nejlépe? Samozřejmě se ukázalo, že děti, když si hrají a jsou opravdu ponořeny do té hry, tak spálí nejvíc kilojoulů, nejvíce uženou, ale co se ukázalo, oni měli pak nejlepší náladu. Oni prostě opravdu jako se nabažili a pak třeba si mnohem snadněji nastavovali nějaké zdravější návyky. A druhou věc, kterou jsem vytáhla, tady z té knížky, o které budu mluvit za chvilku, Děti venku v přírodě ohrožený druh, tak je, že narůstá počet dětí s ADHD a to, z jakých důvodů to tak může být nebo nemusí, tuhle debatu teďka bych tady radši neotvírala, ale co chci tady ukázat je, že je prokázáno mnoha výzkumy, že jakmile jsou děti víc v zelení, tak vysoce klesá jejich nějaká poruch nebo poruchy osobnosti. A byly i výzkumy, kdy děti, vlastně, které byly medikovány na ADHD, tak pokud chodili pravidelně na půl hodiny do parku, tak ty medikace mohly být zrušeny, protože vlastně ten pobyt v zelení jim naprosto jako vyrovnal tu hladinu, kterou jinak by potřebovali léky. Tak pokud vás to víc zajímá, odkážu na knížku a vrhám se dál, protože to už jsme také trochu zmínili, že my rodiče často první miminko nebo dítě, se kterým se setkáme, tak je to naše. A my vlastně máme pocit, že je hrozně křehké, často nás různé firmy na čistící prostředky a bezpečnostní prvky přesvědčují o tom, jak ty děti jsou křehké a jak potřebují opravdu téměř aseptické prostředí. No a ono prostě, když pak vyrazí do lesa, tak naopak tam všechno chtějí nacpat do té pusy a všechno chtějí vyzkoušet, ochutnat a tak dále. A co je zásadní pro to naše téma je, že dětem v současném světě mizí onen volný čas venku. Ten čas, kdy co řídí sami děti a nikdo jim neříká, co mají dělat. A tady jsem si pro vás připravila, zase si můžete připravit do chatu na chviličku, že během lidské historie už dětem volný čas mizel a jsou takové 3 největší záseky v tom volném čase, tak já vás zkusím požádat, jestli byste do chatu zkusili napsat, kdy si myslíte, tak došlo k tomu, že dětem se nejvíc osekal volný čas v lidské historii. Dávám malý prostor. Já teďka si do chatu neuvidím, tak klidně si můžete pročítat sami. Ale bliká mi to tady, takže asi píšete. Justina, vidím, že to můžu číst na hlas, je to fakt zajímavé. No, super, děkuji. Takže objevuje se robota škola nebo období se zavedením povinné školní docházky. Za války. Mm-hmm. Klára píše zájmovou činností. Se omezil volný čas. PC, mobily, internet, válka, média. Mm-hmm. Super, super. Já moc děkuji, Peťo. Mm-hmm. Klidně pište dál, já kvůli času si dovolím pokračovat a odtajním vám ty věci. Petr, můj muž, a jsou popsané tady v naší knižce, která se věnuje svobodné hře. A ten největší jakoby, ten zlom byl, když lidé začali zemědělčit. Protože v té chvíli bylo potřeba, aby někdo minimálně hlídal dobytek, který se pasl, nebo dělal nějaké jako menší práce, ale pořád ty děti měly dost času na to řádit si venku, když hlídali jakékoliv zvířectvo. Ještě silnější utažení toho volného času bylo s nástupem školy. Tam vlastně těm dětem se sebrala jako velká část toho dne,
A když pak se vrátili domů, tak museli dohnat ty věci kolem třeba toho stavení a zvířat. Pak, co jste zmiňovali skvělé, tak byly určitě vlivy války, případně otrokářství, ale to byly většinou nějaké lokální, krátkodobé, ale tohle to byly jako, co ovlivnilo celou tu populaci dětí na dlouhé období. No a třetí, ten právě teď prožíváme, určitě si ho všímáte i u vás doma, nebo kde vidíte děti, a to je omezení volného času vlivem digitalizace. Takzvaná ta digitalizace dětství a různý čas před obrazovkami. Zase možná se k tomu dostaneme. U otázek já to teďka nebudu dál probírat, ale jenom nedávám teď prostor do chatu, ale zkuste si, než překliknu na další obrázek, zamyslet, co v současné době dnešním dětem, kromě té digitalizace, bere tu možnost chodit ven. Když tady neberu jenom ten volný čas, ale to vyrazit ven a hrát si tam. Nechám chviličku. A tady znovu naskakuje ona škola a děkuju těm, kteří tam zmínili oni kroužky a různá zájmové činnosti. Já jenom řeknu, že nic nemám proti kroužkům, přijde mi to skvělé, ale je dobré se podívat pak na celý ten týden a říct si, jestli to dítě má nějaký čas pro sebe, který si může řídit, anebo všechno má opravdu nacpané různými kroužky. Pak je tam velký vliv, takzvaná kultura strachu, že teď opravdu mezi námi dospělými, a je to trochu vlivem míst, kde žijeme, stoupá obava o děti. Je takové krásné srovnání, že třeba pradědeček měl území třeba 13 kilometrů, kde mohl sám svobodně chodit. Dědečkovi se to zkrátilo třeba na 3 kilometry. Maminka mohla řádit třeba kilometr kolem vesnice a ten klučina tady v tom výzkumu mohl chodit jenom třeba po ulici v tom daném městě a dál nesměl sám. A další je vliv zelenosti, a to je to téma, které řešíme dnes my, ta hra venku, že jsou opravdu výzkumy, že čím zelenější místo je kolem místa, kde to dítě žije, tím víc chodí to dítě přirozeně ven. A navíc se prokázalo, že tím víc tam za ním i chodí dospěláci a srocují se tam, je jim tam dobře, je jim tam pohodlno. Je to zase tady z té knížky, která se věnuje pobytu dětí venku. A jsou tam výzkumy i na to, že třeba v Americe se srovnávaly podobné jakoby řadové domky, jedny, které měly před zahrádkou zelenou a jedny, které neměly. A docházelo tam nejenom k rozdílu, jak často ty děti chodily ven, ale i k prožívání, jaká byla kriminalita, agresivita vlastně v celých těch rodinách. Už to mělo jakoby nastavení. Opravdu ta zelená barva nám působí jako velkou regeneraci. Ale to zase nebudeme zabíhat do detailů, skáčeme dál. Koho by zajímalo právě tohle téma, co dětem přináší čas venku a hra venku, tak doporučuji knížku Děti v přírodě, ohrožený druh, která je zdarma ke stažení. Tady vidíte na webu učimesevenku.cz/stahuji. A ačkoliv to není dnešním tématem, ale budeme o tom mluvit, že hra je součást učení, tak kdyby někoho zajímalo učení venku a co to přináší, tak je tady publikace Tajemství školy za školou, která je také zdarma ke stažení. No a kdybyste někdo měl chuť, tak ještě jsem jakoby zmíním knížku, která je zaměřena čistě na hru. Ta teda není zdarma ke stažení, ale kdo chce, tak se může začíst. Aspoň částečně do ukázek na webu Svobodné hry. Tak, ale vrhám se dál. A teď, jestli nebudete mít otázku k té části, jak se mění dětství dětí, tak bych vás ráda seznámila s čtyřmi muži, skvělými vědci, kteří se zabývají právě dětskou hrou, a přijde mi, že je skvělé je znát, případně si i o nich něco víc načíst a získat vlastně takovou vnitřní oporu v tom, že když si dítě jen tak hraje venku, tak je to vlastně zásadní jeho rozvoj. A jedním z nich je Peter Gray, toho možná znáte, do češtiny je přeložena jeho Svoboda učení, moc hezká knížka. A on vlastně ve svých výzkumech prokazuje, že potřeba hrát si je nějaká základní biologická potřeba. A pokud jí dítě nemá, tak je to podobně, jako když nemá dost spánku, když nemá dost lásky, dost výživy.
Další, to je oblíbenec mého muže Petra, Melvin Conner, to je skvělý autor, který přečetl asi všechno o tématech, kterým se zabývá a propojuje vědy mezi sebou. A on ve svých výzkumech jakoby hezky vytahuje z těch jiných studií, že čím chytřejší je ten savčí druh, tím zároveň víc času věnují jeho mláďata hraní. Samozřejmě hraní venku. Takže pravděpodobně je tady nějaká vzájemná závislost a na to krásně navazuje třetí autor, Stuart Brown. Kdyby vás zajímalo, tak na webu Svobodné hry máte i takové krátké video s ním, on je úplně skvělý řečník. A on se domnívá, že hra, jako příroda ji vymyslela proto, aby náš složitý mozek se naučil propojovat a sám se sebou pracovat, že je natolik komplexní. A zase proč si hrajeme a proč si tolik hrajeme, protože je to prostě energeticky náročné, tak odkážu do knížky Svobodná hra, to nebude hlavním tématem dnešního webináře, ale přijde mi, abyste tady ty pány znali. A poslední je Jak Panksepp, autor, který již tedy zemřel, ale on prokázal, že čím víc si mláďata potkanů hrála, tím byli pak v dospělosti spokojenější. A naopak, pokud ta mláďata byla normálně s ostatníma rodinama i vrstevníkama, ale ve chvíli, kdy si začala hrát, tak je odebrali, takže neměli možnost si hrát, ale zároveň měli ty všechny sociální kontakty, tak pak tady ty potkaní, když dospěli, tak byli více báli, hůř zvládali své emoce, byli agresivnější a hůř si i hledali partnery, protože právě v té hře ta hra rozvíjí zásadně empatii, sociální inteligenci a další věci. No a tady, kdyby někdo chtěl opravdu jako srovnání, tak v šedém sloupečku máte, co přináší lidem a i dětem kontakt s přírodou a co naopak svobodná hra. A když tohle to spojíte, tak je to jako dokonalý koktejl na to, aby ty děcka se venku vyřádili, odpočali a přišli domů jako spokojenější. A vy často také. Tak, já zase vrhnu se do další části. Pokud máte dotazy tady k skvělým autorům, klidně se ptejte. Ale teď už bychom šli do té praxe. A teď je ona slibovaná část. Co my jako dospělí bychom mohli vědět, měli bychom si uvědomit, než vyrazíme s dětmi ven, aby jsme tam podporovali tu dětskou hru a nemuseli ji vymýšlet. A to, co navazuje úplně jasně na téma venku, je, že děti, pro děti je zásadní, nebo pro dětskou hru je zásadní reálné prostředí. Jakákoliv herna je pro děti skvělá, ale po jenom určitou dobu. Oni si hrozně rychle nábaží a prostě děti, nemůžete si je představit jako běžné dospělé, oni jedou na vyšší rychlostní stupeň, co se týče nasávání nového prostředí, prostě to tak mají předurčeno. Ale když s nima vyrazíte ven, tak prostě tam je pokaždé něco nového. Další, a to je věc, na kterou my jako hodně zapomínáme, a co je horší, zapomínají na to architekti při stavbě třeba dětských hřišť, a to je volný materiál. Prostě to je zásadní věc do dětské hry. A zase, když vyrazíme ven, tak je to prostě jednodušší, protože v lese, u potoka, u hromady listí je prostě toho materiálu dostatek. Ale když jdete na hřiště, tak tam je maximálně pískoviště nebo oblásky a jinak všechno je tam pevně přimontované a ta hra je tam prostě vždycky omezenější. Čím je dobré si uvědomit volný materiál? Děti mají prostě potřebu do své hry vtáhnout volný materiál a svůj pokojíček mají dost rychle okoukaný. A vy, když jste doma, tak oni pak hledají jiný zajímavější volný materiál a prostě vám vezmou židle, polštáře, prostěradla, deky a co všechno další. Ale protože jsou to opičky a všechno to jako použijí, ale nemají už tolik dovedností nebo si je tvoří postupně, aby ty věci vracely. Takže pokud chcete, máte takové ty malé neandrtálce, když s nima vyrazíte ven, co se stane? Oni si klidně postaví ten bunkr v lese, ale vy ho pak nemusíte uklízet, pokud jste použili samé přírodniny. A v tom je jako zásadní výhoda. A my, když jsme žili v tom paneláku a měli jsme malého Prokopa, který opravdu měl potřebu jako hodněho velkého vyžití, tak jsme chodili ven dvakrát denně, což bylo jako náročné v tom vypravit se, ale pro mě to bylo jako mnohem jednodušší pak zvládnout celou koordinaci rodiny, protože on byl v pohodě a i tím pádem já jsem byla v pohodě.
A tady jenom příklad, jak děti tady teď, kde žijeme, tak mají hektarovou zahradu. Oni si dost často ke svým hrám vyberou ten kout, kde skladuje všechno možné skladiště. Protože tady mají zase dostatek toho volného materiálu. Je to dostatečně divoké, dostatečně podnětné a prostě jejich mozek jim říká ve hře posouvej své výzvy. A samozřejmě pro některé dospělé tam trne strach, ale vy, když je máte nakoukané a jste tam s nimi, tak můžete je případně upozornit, co je nebezpečné, anebo už to necháte na nich, protože víte, že to znají. Co je, myslím, další důležitý bod, který je fajn si uvědomit. My jako dospěláci máme rádi nějaké cíle, výstupy, když je jako něco hotovo, můžeme to se podělit, vyfotit. Ale děti ve svých hrách většinou, budeme mluvit o hrách, u kterých to neplatí, ale u většiny her jim jde o ten proces. A už je tolik nezajímá ten výsledek. Nevím, jestli jste někdy zažili skupinu dětí, která se jako až hádá, 10 minut řeší pravidla nějaké hry a pak jí hrajou třeba 2 minuty. A jsou spokojení a pravděpodobně v téhle chvíli oni měli potřebu rozvíjet dovednost domluvit se a plánovat, a vlastně o tu hru samotnou tolik nešlo. Ale někteří dospěláci jsou prostě úplně vyvedení z rovnováhy, že děti pořád mění pravidla, mění prostředí, zápletky a prostě nestíhají tuhle rychlost. A co je podle mě hodně důležité, když vyrážíme ven, tak je, že my prostě ve chvíli, kdy vyrážíme s dětmi ven, tak jako přejímáme a jdeme si hrát, nejdeme na nějakou túru, kterou vůbec jako nedoporučuju, pokud děti nemilují túry na rozhlednu, na kopec, prostě zase s nějakým cílem, tak přebíráme jinou roli, než jako rodič nebo paní učitelka. A pokud jdeme si ven hrát, tak máme prostě roli venkovního herního průvodce. A ten prostě funguje dost jinak, než běžný dospělák. Víc o tom je v knížce nebo o vůbec hnutí herních průvodců, ale co myslím si, že je dobré si říct, že zásadní je vybrat vhodné místo, kam prostě vyrážíme. Tím můžeme předejít spoustě nějakých nepříjemností. Když tu skupinu neznám, jak už jsem o tom mluvila, vezmu je na nějaké bezpečné, otestované místo. Když mám skupinu, kde každého baví něco jiného, tak je vezmu do nějakého různorodého prostředí, jako je třeba potok, nějaká dobře připravená zahrada nebo les. Tam si každý může najít něco pro sebe. Ale jsou v tom zádrhele, protože vy prostě si můžete říct, ano, jdeme do lesa, ale stejně tak si řeknete, no a jdeme k rybníku. Ale on najednou rybník je vypuštěn a děcka se pustí do hry a nejprve to začne tady parukou z řas, ale postupně hra přechází k větší a zajímavější pro děcka, ale pro vás už je to třeba příliš riskantní nebo příliš špinavé, příliš odvážné a tak dále. Takže je dobré se včas s dětmi domluvit, na jakém místě a co tam budeme všechno jakoby dělat. A já často přirovnávám děti k řece, kterou není dobré zastavovat, protože tam vám prostě někde prosákne a je tam ten tlak na tu přehradu, ale domluvit se, kam ta řeka může vtéct. Takže proto je zásadní vybrat to místo, kde nemusíte příliš často říkat ne, protože prostě to, tam na tom místě se může téměř cokoliv. A další, teď se podíváme, teď jsme se dívali na to prostředí a teď se podíváme zase do nás, jako do těch dospěláků. Je dobré, a my to víme, ale je dobré si to připomenout, že děti velice dobře čtou naše emoce. I když my je třeba mimicky nedáváme najevo, tak oni jsou na náš naladění, zvlášť pokud jsou to jako naše děti nebo jsme s nimi často. A oni prostě poznají, jestli my jsme venku spokojení nebo ne. A pokud to děláme tak, že prostě my fakt nechceme jít a hrozně nás to tam prudí a je nám zima a vadí nám, že prší, tak je dobré najít jiného herního průvodce, který půjde s dětmi ven. A je to úplně v pohodě, protože vy budete rozvíjet jiné stránky dětí, až se vrátí do tepla a budete skvělí, ale nenutit se, že vy musíte být dokonalý herní průvodce venku. Můžete se v tom posouvat, ale klidně si řekněte, ne, to přenechám někomu, kdo prostě k tomu má přirozené vlohy. A právě proto, že zvlášť u těch malých dětí, když něco oni zažívají poprvé, tak oni podle našeho prožívání dost často přebírají nějaké strategie a nálady, jak se k tomu mají postavit. Takže
Určitě to znáte, když se dítě něco stane a vy v té chvíli je dobré, když udržíte klid a ne, že přidáváte svoji paniku, ale podobně je to tak, když začne pršet, tak můžete, ježi, děti, zmokneme, rychle utíkáme domů, anebo říct, super, tak prostě máme tady první jarní déšť, pojďme si ho užít. Nebo dítě se propadne, má mokro a vy můžete, no co si dělal, a to je strašný, když nastydneš a teď tam házet všechny ty možnosti, co se může stát, anebo říct, fajn, tak když půjdeme svižně domů, budeš se zahřívat, nic se nestane, bude to v pohodě. A prostě všechno tohleto buduje tu důvěru pro to bezpečí být venku pro ty děti. Další je moc taková zajímavost, kterou právě Petr zase objevil ve výzkumech, že se ukázalo, že pro děti i pro malé opičky, a děti jsou skutečně ony malé opičky, je zásadní, když si hrají, když jsou to ještě ty menší opičky, a nějaký dospělák je, jak dospělá opice nebo dospělý člověk, je někde poblíž. Klidně si dělá něco svého, klidně nevěnuje těm dětem plnou pozornost, ale je tam, okopává si, plete si, čte si. A vědci se domnívají, že to je pravděpodobně proto, že oni ty děcka vědí, že dřív byly ty opice v tom pralese a ta dospělá opice zná ten prales lépe a dokáže jakoby poznat ty rizika rychleji než ty děti. A tudíž oni mají menší hladinu adrenalínu v krvi, protože jsou víc v pohodě a tudíž i ta hra probíhá klidněji a déle. Takže proto je fajn u dětí být, nemusíte jim mít plně pod kontrolou, to naopak oni mají rádi, když si někam můžou zalíst a být trošku skovaní a zase tam rozvíjejí to sebehlídání svoje, ale být někde u nich a mít je v pasivním nějakém poslechu a případně i poznat, kdy vás ta skupina potřebuje. Kdy už třeba se dostali do stavu, kdy už to nevyjednají a vy tam přijdete a pomáháte jim to vyřešit. O tom jsme už mluvili, že jednak tady ta přenosná dílna, když nemáte svoji dílničku, vzít někam do parku vyrábění a předávat postupně tu zodpovědnost. Tak jak to dítě poznáváte, jak ono se poznává, tak prostě mít sadu nějakých starých nářadích. Když ve školkách, když tohle řešíme, tak třeba i, nebo i ve školách požádáme rodiče, často v domácnosti je spousta nářadí, které se nepoužívá, tak oni vám ho věnují a pak máte prostě sadu skutečného vybavení a můžete postupně děti učit s tím pracovat. Jako je učíme pracovat s dopravou, s hráběmi, tak je prostě učíme se všema těma dalšíma nářadíma. A dostaneme se k tomu za chviličku, ale už tady to řeknu, že opravdu se jasně ukázalo, že děti ve svých hrách a dost často ve svých hrách venku věnují 10% takzvaným bojovým hrám. A my jako dospěláci je často příliš často zastavujeme, vidíme v nich agresivitu, nebezpečí a vlastně dost často zbytečně. Tak si řekneme o nich něco víc. A tady to je taková hodně velká zajímavost a to je, že při psaní knížky jsme přišli na to, nebo teda tohle zase vyčetl Petr, že když dítě objevuje nějaké nové území nebo takzvaně jakoby bádá, tak v té chvíli jeho mozek neprojevuje ty samé zamodření, jako když si hraje. Protože vědci to vysvětlují zase tím, že dítě, jako i ta malá opička, když přijde nové území, tak ho nejprve potřebuje zmapovat a teprve, když ho zmapuje a vnímá ho jako bezpečné, tak teprve pak tam začne ten mód hrát si. A pro mě to bylo velké aha, protože já jsem často nějaké badatelské aktivity motivovala tím, jako jdeme si hrát, ale v té chvíli ty děti spíš opravdu objevují, mají zapnuté jiné části mozku a teprve, když tady to zvládnou, dostatečně se tam cítí bezpečně, vrhají se do hry a opačně. Tady vlastně jenom to, co jsem říkala, jak se přechází. Super. Tady jenom ukázka velikonočního tvoření, není to tenhle rok, ale jenom pro představu, že tvoření, když máte to volné tvoření venku, tak tady to je blátivý ateliér a je prostě to živelné. Není to jako uhlazené, krásné, strukturované, ale prostě my jsme malovali bahenní kraslice, děti si vyráběly pak obrázky z toho,
malovali, kreslice, ale co je skvělé, ta hra dětem nabízí vždycky jakoby něco, že vymyslí něco nového, na co vy byste nepřišli. A děti přišly na to, že do té hlíny se dá hezky vyškrabovat. A díky tomu objevili krásnou novou techniku, bahení kreslice. A co bylo krásné, další den to testovali dospěláci a vlastně učili se od dětí jejich techniku, kterou vymysleli ve svých hrách. A kdybych já jim tu hru venku celou dobu řídila, tak tady o to přijdem, protože prostě oni by neměli čas to vymyslet. Takže opravdu příroda je to nejlepší hřiště. Je dobré, že má otevřeno celoročně 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Je tam kupa prolézaček, všechno máte zdarma, máte tam ateliér, tělocvičnu. Ty děcka tam vždycky najdou něco nového. Mizí tam boj o zdroje. To pravděpodobně zažíváte, že v pokojíčku se prostě o tu jednu kostičku poberou, ale venku těch šišek je často nekonečné množství. A prostě obyčejný kámen vy můžete použít jako skládačku, nebo jako prolézačku, nebo jako hlavolam, nebo jako nějakou pomůcku, kdy si říkáte něco o tvarech, balancujete, hrajete piškvorky, malujete si takzvané ty story cubes. A co je skvělé, venku se vám to hřiště aktualizuje každou minutu nebo vteřinu. Takže vy prostě pokaždé tam s dětmi najdete něco nového, když chcete. A co si myslím, že je důležité, a já to vezmu hodně rychle, protože kdyby to někoho zajímalo, tak je možné pak se dočíst víc. A to je, že příroda, je máte takového jako asistenta, kámoše k ruce. A jak už jsem o tom mluvila, každé dítě chce jako jiný typ hry. Prostě a ta příroda vám nabízí mnohem pestřejší než jakékoliv hřiště. Takže opravdu, proč každé dítě preferuje jinou hru? A já to zjednoduším, prostě každé dítě má jiné potřeby. A jiné potřeby pro svoji jako venkovní hru a vyžití. Jsou děti, které potřebují akci, testování na vlastní kůži, tady a teď. Chtějí prostě si všechno zažít, když jim o tom povídáte, může se stát to a to, oni si to potřebují vyzkoušet, všechno chtějí blízko otestovat na vlastní kůži. Pak jsou děti, které rádi si hledají vlastní cesty, vlastní řešení, chtějí, abyste jim něco popisovali v souvislostech, aby oni mohli sami o sobě rozhodovat. Často mají nějaké skvělé konstrukční hry, nebo jenom pozorují a mapují, co kdo dělá a pak se k někomu přidají. Dělají nějaké modely, často i bádají a zajímají se, jak to funguje ten svět. Pak jsou děti, které mají jako velkou potřebu harmonie. A vlastně pokud ta skupina třeba není v pohodě, tak je to příliš neláká. A nebo nemůžou si tak moc hrát. Takže zase ty mají rádi skupinové tvoření, různé rolové hry, nebo nějaké malé světy. A potom poslední děti, a ty někdy mají náročné, pokud vyberete příliš dobrodružné cesty, tak pro ně je to náročné, protože oni mají rádi něco, co si můžou naplánovat, mají nějaký zvyk, nějakou pravidelnost, rituály a ti mají rádi různé takové ty pravidelné vkládací hry, hry s pravidly, kdy můžou očekávat, co se stane, různé budování domečků a tak dále. Hodně jsem to zjednodušila, ale jenom jsem chtěla ukázat tu šíři. A pokud by někoho lákalo, tak kamarádka psycholožka Šárka Miková, nevím, jestli znáte teorii typů, jejich stránky a knihu nejsou stejné, tak vlastně tady to jsme objevili. A právě Šárka nám teďka pomohla udělat takový online kurz v rámci Jděte ven, který teď budeme spouštět, přihlašování 13. dubna. Takže kdyby to někoho zajímalo, jak to udělat, když máte různé typy dětí a jdete ven, tak jak jakoby zjistit jejich potřeby a jak jim nabídnout různé hry, tak tam můžete nasát inspiraci a případně na webu Šárky úplně tam se dočtete všeho, všechno potřebné. A poslední věc, nebo taková poslední důležitější, kterou bych vám ráda představila, je, že i když vyrážíme ven a těch her je nekonečné množství, tak jsou typy her, které se nějak opakují. A zase hodně na tom pracovali vědci v Anglii, ve Skotsku a vymysleli takzvaných 16 typů her,
Nejsou to teda jenom hry venku, jsou to i uvnitř, je to prostě zaměřeno na tu svobodnou hru, ale já jsem to sem vytáhla proto, že mi přijde, že zvlášť venku ty děcka některé typy her vyhledávají a my, když je neznáme, tak je často zastavujeme. A proto jsem vám vytáhla tři takové důležité, podle mě, které už tak všechny jsou sepsané v knížce a i tady o těch je tam popsáno víc. A to je takzvaná hluboká hra nebo hry s rizikem. Už jsem tady o tom mluvila, že prostě dítě cíleně má v hlavě program posouvej se, posouvej svoji odvahu, odhad, co zvládneš. Každé dítě si vybere něco jiného, ale je dobré počítat s tím a nezastavovat to, pokud to není v životu nebezpečné, pokud to dítě znáte, tak mu dávat tu podporu. Nikdy nemá smysl nutit ty děti do toho, ale každé dítě si najde tu svoji míru, když to prostředí zná. A pro někoho je to velký adrenalin, někdo si to užívá. Další je takzvaná hra mastery play, hra, kdy děcka potřebují ovládnout třeba ten živel, staví třeba přehradu na potoku nebo tady tunel v pískovišti. A to je ten typ her, kdy dětem jde o výsledek. A když vy je vyrušíte z té přehrady a musíte jít domů, tak prostě jim jako dost zásadně šlápnete na tu jejich potřebu. Protože oni v téhle chvíli opravdu potřebují ten výsledek, potřebují si to zažít, že to dokázali. A zase dle věku a typu dítěte si vybírají různě náročné. A poslední jsou bojové hry, které venku je skvělé se jim věnovat, protože tam je to vždycky jako lepší a bezpečnější hřiště. A takzvané rough and tumble play. A zásadní je, že to není žádné vědomé ubližování. Že prostě děcka pro bojovou hru si vybírají často nejlepšího kamaráda nebo člověka, kterému nejvíc důvěřují. Takže není to takové to klasické pošťuchování, když mě někdo naštve, tak ho jdu praštit, ale opravdu je to důvěrná hra, kdy ty hráči jsou na sebe naladění a zkoušejí, co už je moc, co není moc. A co je jako důležité, že mají vždycky hravý výraz v obličeji. Prostě je to jako příjemná hra, příjemný zážitek. A je jedno, jestli jsou ve skupině, někdo si dokáže hrát ve fantazii, někdo si hraje sám, je popsáno spoustu. Mají rádi moc bojovat s nejsilnějšími nebo se silnějším protivníkem. Takže vy, když přijdete domů unavení, lehněte si, ukážete břicho, tak to je prostě jasná nahrávka do bojové hry. Nebo si lehnete na deku venku, do trávy, no tak prostě žádný klídek, oni se na vás vrhnou a potřebují vás zdolat. O tom už jsme mluvili, že to je až 10% her. U nejmenších je to bafání, lochtání, nějaké vyhazování. Zase tam trochu práce s tím stresem a rizikem. U starších jsou to nejenom kontaktní hry, ale i různé honící, na schovku, takové jako bojové praní. Já tohle to už vzhledem k času skočím, kdyby to někoho lákalo, je to buď na webu, anebo v knize. A taková poslední je dobré si uvědomit, že zvlášť hra venku funguje jako terapie pro ty děcka. Už jenom ten výhled do zeleně víme, že nám prostě pomáhá a když si u toho děti můžou řídit svoji hru, tak to obrovsky pomáhá a jsou prostě prokázány i to i výzkumem, že prostě to je terapie, která nemá vedlejší účinky, nemůžete se předávkovat takzvaně. A každé dítě má svoji potřebu, jakoby je odborník na to, co zrovna ono potřebuje a vlastně náš úkol je vzít je někam ven, udělat tu energii a nabídnout jim nějaké místo, kde si to můžou užít. No a takové shrnutí, které jsem chtěla od vás, ale vzhledem k času už vám bohužel nedám prostor k chatu, tak je takové shrnutí, co startuje hru venku. A zkuste si dát jenom pár vteřin, abyste si to zamysleli, co to tak je. A první nejdůležitější je prostě vzít ty děti ven. To je jakoby úplně jasné. Další je dát jim onen volný čas. Některým dětem to trvá delší čas, než se zanoří, ale prostě ten čas, když mají, tak si něco vymyslí. Další, už jsme o něm hodně mluvili, je volný materiál. Je to opravdu zásadní přísada, která rozehraje spoustu her. Ať jsou to přírodní materiály nebo krabice na nějaké domečky, i doma v nějaké obřezky. Prostě je to fakt důležitá věc. A čím jednodušší, tím různorodější hru to nabízí. Možná byste nečekali, že tam patří i nuda, protože to je prostě zásadní předskokan, dítě je nuceno si něco vymyslet a rozvíjí svoji dovednost zabavit se.
O přiměřeném nebezpečí už jsme také mluvili, o předání zodpovědnosti také, o skutečných nástrojích, o dětské skupině také. Prostě je to něco, co opravdu je takový jako akcelerátor dětského hraní. A na co bychom neměli zapomínat, třeba i mezi sourozenci nebo v nějaké třídě, že je důležitá přátelská atmosféra. A to neznamená, že děti ve hře jsou pořád v pohodě venku, pokaždé se tam někdo naštve, ale pokud ta skupina je v pohodě, tak většinou brzo se vrátí do hry a jsou zase k spokojení, případně si dají nějakou bojovou hru a ta to vyřeší. Takže opravdu počítejme s tím, že hra je největší, jako nejpřirozenější a nejstarší forma učení. Je skvělé, když ji zapojíme do učení, ale neměli bychom hru venku jakoby násilím využívat a zneužívat pro učení. Spíš bychom ji měli jakoby podporovat a dávat jí prostor. A právě třeba při pozorování bezobratlých naučíme se venku, využíváme, že děcka něco napozorují a pak si vyrobí každý svého tvorečka jednoho a samozřejmě zapadnou do té rolové hry a najednou chtějí vědět víc informací o tom zvířeti a vlastně vy tu hru, ta hra vám podporuje to vzdělávání. Tady další, to je přeskočím, ale jenom malá ukázka, jak hravě se to dá využít i při distančním výuce, tvoření venku i vevnitř a tohle to jsou deváťáci, takže není to tak, že venku si hrají jenom malé děti, ale rádi si hrají i starší, když nezapomenou tu dovednost a když se jako nebojí před ostatními. A pokud by někoho lákalo tady ty tipy na co s dětmi venku hravě dělat v rámci toho vzdělávání, tak doporučujeme stránku Škola doma, škola venku. Případně jsou tam nějaká videa na takové hravé věci. Co moc doporučujeme, a to je to opravdu hraní venku, tak aplikace Zamiluj si přírodu. Je to vlastně webinář, který byl před námi na to celý zaměřen, takže pokud vás to téma zajímá, tak si ho najdete v záznamu s Martinem Křížem a Šárkou Doležalovou. Pokud potřebujete nějaké nápady, že sami něco třeba nevymyslíte a děti ještě nejsou rozehraní, tak moc doporučuju, najděte ven, tam jsou vždycky na jaro, léto, podzim, zima takové papíry, kde máte 20 výzev, můžete si je vytisknout na lednici a odškrtávat, co jste zvládli. Případně je tam 50 zážitků ven, které by děti měly zažít do 12 let, aby se rozvíjel jejich vztah k místu, kde žijí. A tady jenom taková hezká pyramida, která popisuje to, že vlastně každý den bychom měli s dětmi být venku, ale pak bychom měli nejenom v tom okolí, ale měli bychom třeba chodit i do té divočiny, alespoň jednou ročně, aby děcka zažili tu jiný typ prostředí kulis. Potom, kdyby někoho lákalo, tak Muzeum Říčany dělá moc hezkou tvořivou hru, teďka spustilo stránky, která zase podporuje takovéto hravé vyrábění s přírodninama, se skutečnýma nástrojema. Web Svobodné hry, o tom už jsme mluvili. Tam najdete nějaké zase tipy, tak my tomu říkáme startéry, když by děti nevěděli, co mají dělat, tak třeba teďka tam máte nějaké tipy na jaro. V knížce máte, v třetí části knihy máte asi 500 možností, jak si hrát, nejenom venku i doma, ale venek tam drtivě převládá. Pokud by vás lákalo, můžete sledovat Facebook, buď Svobodné hry, nebo Učíme se venku. Moc doporučuji přidat se do skupiny Učíme se a hrajeme si venku, kde je teďka už 7 000 učitelů, rodičů a dalších nadšenců. Znova díky komu tady jsme. A tady jenom takové poslední, kdy už vám předám slovo k otázkám, je od Richarda Lua, moc krásná jako poznámka, kdy on popisuje, že pokud chceme zachránit svět, tak bychom měli zachránit onen ohrožený druh dítě venku. A tady poslední fotka našich dětí, protože někdy je obava, že z našich dětí vyrostou neandrtálci, anarchisti a děti, které nebudou schopné v kulturním světě žít, tak jenom tady sdílím fotku, že jsou vlastně jako docela normální a dokáží zvládnout jít do divadla, holky milují balet, takže s babičkou chodí často, když to jde a tak dále. Takže to neznamená, že když jste s dětmi hodně venku a i tam s nimi se učíte, takže jako z toho budou nějaký křováci, to není tak super. Tak a končím, děkuji, že jste to vydrželi.
Děkuji, Justy, děkuji moc. Je vidět, že prostě toto téma je absolutně osobní a je to tvoje velké téma. A věřím, že jsi nadchla naše diváky a příchozí a učitelé, rodiče a že máte chuť vyrazit ven. A já se dívám, jestli tady máme nějaké otázky. Objevily se tady zatím dvě otázky od Magdy, která se týká spíš starších dětí. Píše, že většina aktivit je spíš se jí zdá pro menší děti, že učí na druhém stupni doma, má 16-13 let staré děti a má pocit, že už všechno venku proběhlo a je teď dost obtížné je zlákat ven, chybí tipy a inspirace. Ale tuším, že teďka si hodně jako odpověděla, tahle otázečka vznikla už před pár minutama a to, co jsi teď vychrlila, tak si myslím, že je hodně velký zdroj. Co myslíš? No a zároveň tam jako je hodně důležité si uvědomit, že děcka na tom druhém stupni pomalu opouští toho rodiče i tu paní jako učitelku, jako ten hlavní vzor a jakoby motivaci a přechází to do té skupiny. Takže tady, pokud vy chcete s těmi dětmi chodit ven, tak zkuste zařídit, aby vyrazili se svýma kamarádama vrstevníma, což teďka samozřejmě nejde, ale potom je vzít někam na společný výlet, kdy ten trasa nebude dlouhá a jenom oni si mají čas povídat, něco si vymýšlet, nebo je vezmete na chatu, nebo na nějaký čundr, nebo my třeba jsme vyráběli něco, že se byl záminka, že se něco bude vyrábět a potom byla volná zábava. Protože prostě v téhle věkové kategorii už není ten tahoun, ten rodič nebo ten dospělý a už to přechází čistě na tu dětskou skupinu. A tam je to prostě jakoby náročné, když vy chcete jakoby nahradit a chcete jakoby motivovat. Takže pokud je to potřeba a nemáte teďka možnost, tak bych se zeptala cíleně toho dítěte, co ho láká. A pokud je tam nějaký záměr, že třeba něco ho baví jako vědecky zkoumat, tak bych to šla sledovat. Nebo vymyslet nějaké téma bojovky, nebo aby tu bojovku vymysleli pro mladší děti. Prostě cíleně bych se bavila jako s tím dítětem. Řekla bych mu, proč je dobré chodit ven. Ty starší už to dokáží pobrat. A co je taky se hodí, vymyslet nějakou společnou práci. Jít natrhat šípky, jít natrhat nějaké bylinky a je prokázáno, že když buď jdete společně s těma staršíma, nebo něco děláte, tak se dostáváte do takového módu, který jakoby otvírá, že to dítě s vámi sdílí mnohem radši, než když se přijde, jako když jste v domácnosti a zeptáte se, jak se máš, nebo co prostě řešíš. Takže moc bych doporučovala najít něco společného, co vás venku baví. A věřím, že to je náročné, zvlášť pokud to dítě, někdy se stává, že ta škola tomu dítěti naloží nebo nějaké jiné místa příliš mnoho tlaku a to dítě často zažívá bezmoc. A ono pak na vás si, protože vy jste pro něj ten bezpečný přístav, pravděpodobně jako rodič, tak ono si na vás vylívá ten přetlak a nepohodu a chce dostat vás do nějaké bezmoci, aby si jako ulevilo. A může to být někdy tím, že sabotuje chození ven, že sabotuje jídlo a tak dále. A hodí se, když to není dlouhodobé, tak krátkodobě to vydržet a říct, jo, to jsem zase naštvaná a úplně klidně to jako trochu i jako přehrávat. Ono si užije to, že vyčistí se a pak s váma třeba vyrazí nebo vymyslí něco samo. Ale ten jako nedokážu to říct úplně konkrétně, protože tam nejsem a nedokážu to tak jako přesně popsat, co bych chtěla. Ale já vždycky ty děti potřebuju cítit v té situaci a pak to jde lépe. Tak jestli to takhle stačí aspoň. Díky, Justy. A ty jsi mluvila hodně o tom chodit ven a tady jedna otázka na to trošku navazuje. Týká se to ale hodně malých dětí. Je to dotaz lesní školky a Kája se ptá, jestli nevíš, kolik kilometrů může ujít dítě ve 3 letech ve venkovním prostředí. No, já... prostě neberte mě úplně jako, že zeptejte se víc lidí, ale já mám pocit, že prostě jakmile my chceme jako ty děti srovnat v jakémkoliv věku, tak to prostě jako nejde. Tady záleží, co to dítě má za sebou, jestli bylo zvyklé chodit, jaký je to typ dítěte. Jsou děcka takzvané ty choďáci, kterým stačí prostě říct, jdeme tady na tuhle trasu, ono ji zná a prostě jde a nepotřebuje. Ale třeba z našich dětí ani jedno není choďák, takže u nás jako neexistovalo, že by se šlo nějakou delší trasu.
a oni venku vydrží téměř jako cokoliv, ale kdyby měli jako monotónně jít, tak prostě neujdou ani kilometr pomalu v tom věku. Takže tady já bych prostě, pokud pracujete se skupinou, tak bych to otestovala, zjistila, co tu té skupině vyhovuje a pokud to třeba dovolí, tak bych to rozdělila na dvě skupiny, na další a jakoby trasu. A nebo bych pro ty, jako, kteří jsou rychlejší, tak bych vymýšlela nějaké meziúkoly nebo nějaké meziatrakce, aby se jako fyzicky unavili. Ale jinak myslím si, že jakékoliv srovnávání, že dítě má chodit v tomhle věku, dítě se má naučit číst v tomhle věku, prostě myslím si, že to nefunguje. A zbytečně to tvoří tlak na ty děti i na nás, že my pak máme jako zbytečná očekávání. Takže tady bych doporučila vyrazit na nějaké místo, kam to dojdou všichni, tam jako udělat nějaké třeba i řádivé věci, nějaká skupina může pokračovat a uspůsobila bych to těm prostě pomalejším, protože ty rychlejší si to můžou dohnat jinde, ale jakmile to dítě je uhnané z té chůze, tak pak je prostě jako protivné jenom proto, že prostě nemá fyzické síly na to. Tak děkuji za zodpovězení dotazu. A teď je tady velké téma děti a bezpečí. Sešlo se na to víc otázek i na Facebooku, i u nás tady na chatu, tak já bych to otevřela možná jednou z nich. Ráda bych se zeptala na bojové hry a na střílení. V rámci MŠ některé učitelky se k tomu staví tak, že radikálně určitě ne a jiné naopak. Co ty na to? Souvisí to ještě s otázkou, já to jenom doplním, protože se to trošku toho týká. Jak vysvětlit, co se týče bezpečí, třeba školní inspekci či vedení, že hra v lese, na louce, za sídlištěm je bezpečná. Často nás svazují předpisy na zahradu, v závorce o to víc teď v období COVID. To byl dotaz od Moniky. Tak. Na to. Tak já to vezmu pozadu a kdybych něco zapomněla, tak mi když tak Peťo připomeň, prosím. Tak jenom s tou inspekcí je to náročné, protože tu si nemůžete vybrat. A hodně záleží, jestli vás podrží vedení, jako ředitel, ředitelka. Že pokud ve školkách, kde to jako dokáže se vyargumentovat ředitel, tak většinou inspekce to akceptuje a i když napíšou nějaké výhrady, tak jako je to v pohodě. A jenom takový malý příklad, co se týče herních prvků, které musí projít v MŠ nějakým revizákem, tak je dobré vědět, že ne všechno, co je ve školce, musí být označeno za herní prvek. Takže třeba MŠ Arabská na Praze 6 má velký pozemek, má tam spoustu různých prolézaček a přírodních věcí, které třeba vyrobili i z rodiči, ale má tam jenom 4 herní oficiální prvky, a na to si pozvou revizáka, který rozumí celé filozofii té školky. Oni hodně chodí ven, jsou i školka se speciálními potřebami dětí, takže tam nemají jako jenom super hrdiny. A ten revizák prostě ví, jak ta školka funguje, že to všechno je OK, jde se zaměřit jenom na ty 4 a to všechno ostatní jsou prostě herní kulisy a toho si nevšímá. Takže je dobré najít prostě takové cestičky, které jsou. A co je důležité, mluvit o tom společně v týmu, nastavit si to tak, aby to bylo pro všechny v pohodě a nastavit si to hodně o tom mluvit s rodiči, aby věděli, proč to děláte, proč je to důležité, udělat třeba jim nějakou kavárnu, stáhnout jim ty publikace, představit jim, co zásadního děti ztrácí, když nemají různorodé terény, výzvy a tak dále. A ve školkách moc dobře funguje, když ty paní učitelky prostě vezmou klacek jako nástroj. A stejně tak, jako učíme děti s hrabičkama, jak se pracuje a jak se s nima nepracuje, tak se učíme s klackem. Takže co s ním je v pořádku a co s ním není v pořádku. A pokud ta skupina je v pohodě, tak to dokáže akceptovat a domluví se místo, kde se může šermovat, někdo dovolí mezi sebou, někdo nedovolí mezi sebou a tak dále. No a pak s těma zbraněma, tam jenom to okomentuju takovým příběhem, že vlastně já, když se děti narodili, tak jsem byla taková ta ochranitelská maminka a vlastně jsme i dost pohádek nečetli, protože mi přišly prostě hrozně drsné a zůstali jsme u mumínků. A pak právě Prokůpek ve 4 letech přišel od návštěvy od babičky a nalepil si obrázek nad svou postýlku a tam byl tank s vojákama. A já v té chvíli jsem pochopila, že asi jako jsem mu něco vytlačila z dětství, co tam asi chtěl mít.
Takže se nám otevřelo právě téma zbraní a právě začali jsme řešit i bojové hry. A já si myslím, že je důležité, v jaké náladě děcka s těma zbraněma si hrají. Tam totiž je hodně důležité, že děti v té hře, jak jsme o tom mluvili, si odžívají nějaké silné zážitky, se kterými se ještě neumějí vyrovnat. A oni, když vidí dost bojových filmů nebo hrají nějaké bojové hry, tak si to v té hře potřebují vyčistit. A pak je jako v pohodě, že, v pořádku, že je necháme, když to je v bezpečné formě pro všechny. Ale někdy je to tak, že oni si na ty hrdiny chtějí zahrát z toho pozitivního hlediska, ale pak ta hra je takzvaně ta tvořivá. Je to s tím nejlepším kamarádem, je to prostě jako hra jako na ten boj. A v té chvíli já to taky prostě podporuju. Takže my naopak s dětma cíleně vyrábíme, hrajeme si na mamuty, takže a to můžete klidně i ve školce udělat oštěpy, jednoduché luky s malým nátahem, ale udělat si terč mamuta a na ten střílíme. Takže děcka si to vyrobí, naučí se s tím pracovat a prostě střílí a loví mamuta, ne sebe navzájem. Pak to zase uklidíme. Nebo se dají vyrábět takové sekerky s papírovým ostřím z kartonu a tam zase je to bezpečná forma, ale dítě může si hrát tu bojovou hru, kterou potřebuje si buď odehrát, anebo si ji chce zahrát na toho hrdinu. Takže záleží na vás, jak si to v té školce nastavíte, co vám dovolí vaše okolí, ale rozhodně, jako tak, jak já teďka vnímám dětskou hru, tak mi přijde, že záleží, jaká je ta atmosféra té hry, jestli tam není ta opravdová agresivita, ty děti si skutečně nechtějí ublížit a v té chvíli tam ty zbraně podle mě jsou v pohodě. Ale někdy, když se mi zdá, že převládá až příliš dlouho ta hra, tak je dobré se zeptat třeba rodičů nebo i těch dětí, jestli něco neomezit. Nějakou počítačovou hru, aplikaci, nějaký film nebo nějakou pohádku, která je příliš jako drsňácká. Děkuji za odpověď. S tím souvisí ještě dotaz na hru zombie v mše. Jestli s tím máš nějakou zkušenost, jak to podporovat nebo nepodporovat zřejmě? Mm-hmm. No já taky, když naše děti začaly hrát poprvé zombíky, když jsme měli nějaké starší děti a právě na zahradě, tak jsem taky byla z toho taková, jako že jsem si to musela zpracovat. Ale je to podobná odpověď podle mě. Že pokud vidíte, že ty děcka jako to potřebují v té hře si odehrát a někdy to bývá taková epizoda, že se to zahrají týden, dva týdny a pak to odezní a vystřídají do jiné hry a někdy to tam je delší čas a pak, pokud ty děcka si potřebují opakovaně hrát, že něčemu ubližují nebo že někoho dostávají do té nepohody, tak jsou to přesně ty děti, které potřebují prostě péči a potřebují najít tu příčinu, co tady ten tlak způsobuje. A to někdy ve školce nejste schopni zařídit, tak klidně se můžete domluvit, že to budete hrát jenom nějaký omezený čas, aby to nenarušovalo ty jiné typy her. Ale zase bych to otestovala, jak ta skupina bude fungovat. Protože pokud vám to při té hře se děcka občerství, jsou s tím spokojení, vyřádějí se a vy pak můžete v klidu něco tvořit, tak bych tomu klidně každý den chvilku věnovala a s tímhle účelem a pak šla něco dělat jiného. Děkuji moc za zodpovězení dotazu. Vnímám za pořadatele, že trošku přetahujeme, ale účastníci nám příliš nemizí, tak je vidět, že to je téma opravdu jako stále nosné a aktuální. Nicméně bych pomalinku směřovala ke konci. Moc děkuju za vaše otázky. Je tady ještě jedna taková poznámka, že když budeme trénovat chození, takže po třech měsících už děti dostanou takovou fyzičku, že vám ujdou mnohem, mnohem víc než na začátku, takže nestrácete hned na začátku víru, že se to zlomí. A já bych pomalinku směřovala k závěru, jestli Justy dovolíš. Mezitím ještě můžete psát do chatu, Justyna tady stále bude, nicméně za Libku bych vám ráda ještě doplnila to, kde se můžeme společně znovu vidět.
Tak už se to načítá, takže pozvu vás na další semináře a webináře. Tyto, které vidíte na obrazovce, jsou akreditované, ale s nádhernými cíly a s nádherným obsahem. Jeden se jmenuje Místo, kde žijeme, který bude 19. a 28. dubna a je, už teď víme, že bude teda online. A potom to je velké téma pro druhostupňáky, čeština a matematika venku, ale možná i pro první stupně. A to bude 28. a 29. dubna. Já tady jenom, Peťo, pardon, doplním, že to je, já ho teda zrovna lektoruju, tu češtinu a matematiku venku, tak je zaměřena právě na první stupeň, že něco málo řekneme k druhému stupni, ale spíš bude ten prvostupňový tam, tak pardon. Bez vás děkuju za doplnění, myslím si, že to bylo důležité, děkuju. A budu pokračovat, další semináře z Učíme se venku nás čekají a to je pan Kamínek, kdo máte rádi kameny, nerosty, tak to bude velké téma a potom další je společně hledáme důkazy o učení při učení venku samozřejmě. Tak to je taková nejžhavější nabídka, toto bude 2. června, takže na to ještě trochu čas. A to budou zase semináře, které nabízíme zdarma, aby jsme vás trošku naladili na to téma a pozvali po čase třeba na delší semináře a třeba i naživo. Jinak vás samozřejmě za lipku zveme pořád do našeho podcastového, do naší podcastové stránky na webu Lipky, kde najdete velmi zajímavé osobnosti a krátké rozhovory s nimi i na téma učení venku. A ještě než úplně se s vámi rozloučíme, a myslím si, že to bude zajímat i naši lektorku, tak poprosím kolegyni Janu Fredovou, jestli bychom se vás mohli zeptat vlastně, koho tady sebou máme, odkud přicházíte, jak se s námi spojujete, abychom věděli, jak se spojit třeba na příště. Tak Jani, předávám slovo. Já jsem teda Justině poslala ještě jeden dotaz, který je z Facebooku, jestli na něj chce odpovědět předtím. Ano, ano, s ušpiněním, super. No, jestli ten dotaz chápu správně, když tak mě doplňte dotaz, jak jakoby asi vysvětlit rodičům, když se to dítě ušpiní, jestli je to jako OK. A tady myslím si, že zase já nedokážu odpovídat stručně, tak pardon, že určitě nejmenší dítě má prostě opravdu program v hlavě všechno ochutnávat. Takže je zásadní ty nejmenší brát do míst, kde můžou ochutnávat trávu, hlínu, písek, a ono opravdu má to vliv na jejich imunitní systém a je to prostě jako zásadní. A říká se, že dítě do 3 let má snít kilo kamenů, písku, hlíny a všeho tady toho. Zároveň, když už jsou pak ve školce, tak opravdu někteří rodiče jsou na to hákliví a tady je dobré mluvit s nima dopředu a říkat prostě pravidelně chodíme s dětskama ven, jdeme do takovéhleho terénu třeba za každého počasí, je dobré, aby to dítě bylo vybaveno a nedávejte mu značkové oblečení, které nechcete, aby se ušpinilo. A je skvělé, když to třeba ta škola nebo školka má nastavené a prostě to tam tak funguje a ten rodič příliš si nedovolí brblat nebo prostě to akceptuje hned, když tam nastoupí. Pokud jste nový učitel a jdete do nového týmu a přebíráte třídu, tak to máte těžší a prostě tam bych byla opatrnější a postupně vysvětlovala rodičům, co to má za zásadní přínosy, co to dítě dokázalo, když se tady ušpinilo, když si odřelo koleno, jak je to pro ně jako zásadní. A připravit se, že prostě my dost často vzděláváme spíš ty rodiče než ty děti, protože ty rodiče mají v sobě nějaké představy, co je nebezpečné, co by mělo a nemělo to dítě dělat. A co někdy funguje, vytisknout těm rodičům právě o nich 50 zážitků s dětmi venku a zeptat se jich, ať zkusí zatrhat, co oni s dětmi zažili venku. Protože dost často ty úzkostlivé maminky a tatínkové, kteří nechtějí, aby to dítě se zašpinilo, tak s nima tyhle zážitky venku nemají. A najednou vy jim ukážete a podívejte, co jsme zažili my, prostě za měsíc nebo za půl roku našeho společného času. A oni vidí, že vy s nima děláte jako zásadní věc a děláte to za ně. A v té chvíli oni pravděpodobně budou brblat méně. A pokud tam jsou takový jako brblalové, kteří vždycky brblají, tak je pak skvělé tohle otevřít, když je buď nějaká třídní schůzka a vy tam máte už skupinu rodičů, kteří vám jsou za zády, už vědí, je to pro vás, jako, že jedou na stejné vlně. A pak ten jeden rodič brblal vidí, že si jako nemůže tolik dovolit, protože ty ostatní rodiče to podporují. A prostě je dobré si nastavit, že ne vždycky se zavděčíte všem,
ale jako učitelé ve školkách mám pocit, že dělají jako zásadní, naplňují potřeby dětí, které my rodiče se třeba bojíme naplnit, protože ty učitelé mají daleko víc nakoukáno, co to dítě vydrží, co si jako, co přežije, takže to dítě si v té školce třeba užije něco, co v životě s rodičem nezažilo. Takže vás chci podpořit, vydržte. Tak díky, díky. A v chatu se nám už objevují link na jeden takový online nástroj, který budete moci všichni online navíc sledovat, tak je to takový veřejný průzkum. Možná se to teďka hodí tak celorepublikově, že když sledujeme to obyvatelstvo, tak se k tomu připojíme. Jani, poprosím tě o komentář. Jo, já bych vás poprosila, jestli byste si mohli otevřít menti.com a zadat kód, který jsem vám dala do chatu. Stejně tak jsem poslala odkaz i na Facebooku. Kdo chce, může se připojit do hlasování, nám to pomůže zjistit o vás i nějaké informace a budeme rádi, odkud si k nám připojujete a podobně. Já vám nasdílím teďka obrazovku, kde můžeme společně sledovat výsledky a uvidíte tam i ten kód, na který se můžete připojit. Je tady nahoře. Já ještě možná doplním, že je to anonymní, tak se nemusíte bát o osobní data. Ano, je to anonymní. Tak já už to posunu na první otázku. A nás by zajímalo, z jakého města, obce nebo vesnice jste se k nám dnes připojili. Takový průzkum, protože Lipka působí v rámci Jihomoravského kraje. A třeba už tady vidíme, že někdo je připojený s Ústí nad Labem, což je pro nás úplně úžasné, z Plzně. Zdravíme, my máme chatu na Děčínském Sněžníku, takže přes Ústí dost často jezdíme. Tak to je skvělé, že si lidi hrají napříč republikou. Dokonce jsem tady viděla i Bratislavu, taky skvěle. Brno zatím je jedno z těch nejmenších, což mi přijde, a už se zvětšuje Brno. Je tady v chatu jsou ještě Janovice, ty jsou u Frýdku Místku. Nové Hrady, Valašská Polanka, Lovosice, Slatiňany. Havlíčkův Brod je docela velký. Já to nechám ještě chvilku běžet. Praha, Brno. To mě nepřekvapuje. Slatiňany a Havlíčkův Brod se drží teda. Super. To nám pomůže udělat takovou mapu. Mm-hmm. A Nový Jičník převzal. Napínové. 88, 90, 92. Tak ještě to chvilku necháme a pak přijde další otázka. Tak dáme do stovky a půjdeme dál. Ještě aspoň jeden člověk. Tak, stovka. Tak ty výsledky vypadají docela zajímavě. Slatiňany se udrželi. A tak Janovice teda na to, jak je to velká obec, tak je teda dobrá. Super. Tak a vlastně další otázka, na jaké škole učíte nebo na jakém stupni učíte? Tady mateřská, základní škola, první a druhý stupeň, střední, pak je tady zajímavé a neformální vzdělávání, jiné a neučím. Mateřinky to teda převálcovaly zatím. My jsme tady měli Martina Kříže, tak tady byly i různé organizace, jako třeba Scout, mm-hmm. nebo hodně asistentů pedagoga. Ale mateřinky jedou. Při středoškoláci, ty, super. Hezky. Je jasná, jaká je cílová skupina hlavně. Super. Předpokládám, že ti, co neučí, jsou rodiče, tak to určitě máme taky jako radost, že i tady tohle téma zajímá vlastně rodiče. Ale předpokládám, že spousta vás ostatní jste taky rodiče.
Tak a poslední otázka. Odkud jste se o webináři dozvěděli? To je taky určitě důležitá věc. Jinak všechny možné další webináře a naše akce najdete určitě na webu Libky a ty, co se týkají i venkovní výuky, učení venku, naleznete na webu učení venku, učíme se venku, pardon. Tak máme na Kamenné rozesílku, a pokud by vás zajímaly různé akce, které na Kamenné pořádáme, tak se můžete přihlásit k odběru rozesílky. A určitě budeme rádi, pokud i vlastně doporučíte kolegům mezi sebou ve škole nebo teďka v rámci nějakého online sdílení webináře nebo nějaké naše další akce. Ale nepřekvapivě vede Facebook. Na něco jsou ty sociální sítě, které vlastně nemáme tolik rádi, tak na něco jsou geniální, protože nám dovolují ten obsah šířit. Takže díky, že tu jste i z Facebooku. Já mám rád, že je tam i ta rozesílka, že si mě někdo čte. Super. Tak to byla vlastně poslední otázka, já to ještě chvíličku nechám puštěné, ale nebo možná se ještě podívám, jestli nepřibyly nějaké otázky třeba v chatu na Facebooku. Mm-hmm. Tak já to teďka přestanu sdílet a podíváme se. Dáme se do chatu. Někteří nám tady i do chatu odpovídali, tak to si pak ještě projedeme. Ale otázky už žádné nevidím. Super, tak jsme vyčerpali účastníky, myslím. Skvěle. No a kdyby vás lákalo to téma právě hraní s dětmi podle různých typů, tak jak jsem říkala, tak 13.4. spustíme onu kampaň k tomu online kurzu a 24. bude takový úvodní webinář, který povedeme s kolegyní Šárkou Doležalovou, Křepelkovou a budeme tam jakoby představovat to zase během hodinky, o čem ten online kurz bude. Tak kdyby vás to lákalo, tak se můžete připojit a podívat se, jestli by to bylo pro vás nebo nebylo. Protože je to sice zaměřeno pro rodiče, ale myslím si, že všechny ty pracovní listy a tipy jsou skvělé právě pro učitele mateřských školek i pro hravější učitele prvního stupně. Skvělé. Tak já myslím, že poslední otázka na chatu na Facebooku je na mě, jestli bude seminář dostupný ze záznamu, tak ano, bude. Budete hned, jak ho vlastně zastavím, tak bude dostupný na webové stránce Libka pracoviště Kamenná a dále ho dáme na YouTube kanál Libky a určitě ho bude sdílet i Justýna v rámci skupiny. Tak, to je za nás vše. A Justýno, jestli poslední slovo. No, já moc děkuju, že jste to vydrželi takhle ve večerních hodinách. Omlouvám se, že toho bylo tolik, ale mně vždycky přijde, že tahle skupina vlastně většinou zkušených učitelů a rodičů potřebuje jako inspiraci a nějaké zajímavé myšlenky z různých pohledů. Takže děkuju, že jste to zvládli a těším se na nějakou další příležitost a ideálně třeba naživo na nějakém semináři, třeba na Lipce nebo v Praze nebo kdekoliv jinde po republice. To je totiž nejzajímavější si hrát ve skutečnosti. Nějakou třeba bojovou hru, z toho mají většinou učitelé strach, ale pak když si to zahrají, tak jsou spokojení. Takže díky a krásný večer. Mějte se pěkně. Děkujeme.